Hezký podvečer. Jsem teďko v severním Londýně, v jedné z oblastí, která je osídlena z velké části Židy. A udělala jsem nákup obchůdku a šla jsem si zkontrolovat, jestli to tady někdo hlídá. A nehlídá to tady nikdo. Nikdo. Tady prostě žádný posílený, aspoň teda otevřený hlídky nevidím. Ale taky to vypadá, že je to relativně klidně. Nevím jak to, ale vypadá to docela v pohodě. Tady děcka. Aha, asi ne. Už jede policie. Až budu říkat příště, že to někde vypadá klidně, tak mi nevěřte. Tak jo, takže kromě toho, že občas sem teda přijede policie, tak to tu vypadá klidně. Já to nemůžu natáčet, protože to je jak chodící absurdní drama, jako to, co se poslední dobou děje. Já už to fakt nedávám. Jako. Tak jo, tak zkusím to říct ještě jednou. Tak jo, tady kolem vidíte, že přesto, že starosta a další jakoby, židovská obec dali doporučení, aby židé nevycházeli, nebo když budou vycházet, tak aby třeba, když jdou děti do školy, aby na sobě nenosili židovské symboly, tak jak vidíte i kolem mě, tak se toho nedrží. Prostě nedrží. Nosí ty jarmulky a nosí. Takže hotovo. Jak říkám, vypadá to tu relativně klidně a hlídky to na první dobrou nevidím, ale jak jste viděli, policie tu je rychle, tak asi takhle nějak to řešej. Když jsem vycházela z krámku, tak tam leda seděl takový, myslela jsem, že to je pán, jako ochránka, co tam sedí, ale ne, byl z židovský charity a hned mě zkásl o 10 liber. Na sirotky a tak. I když nevím, jaký sirotci budou, když zabíjejí hlavně děti, ty teroristi z Hamásu. Ježišmarja. Takže, hrubý slovo teď tady. Tak jo, takže co asi vlastně bych řekla, dneska jsem i dělala takovou anketu a ptala jsem se lidí, co se myslí. Dělala jsem prostě klasickou mediální anketu. A tam jsem se ptala, třeba jeden pán mi vysloveně řekl, že nebere informace, jako jak věří médií. A pán mi řekl, že nebere informace z BBC, protože, respektive, že ověřuje informace z BBC, že ověřuje v Guardianu a další. A to z toho důvodu, že média jsou proizraelská, britská. Což je vtipný nebo tragikomický, protože zároveň třeba Nigel Farage a další pravicový, jakoby pravičáci britský, ty pravicový, jako ty víc odkloněný doprava. Protože ta britská strana je teďko konzervativně hodně rozkročená, proto to říkám takhle. Tak ti zase naopak, jak si kritizují BBC, že třeba nepoužívá slovo teroristé, že používá jenom určité military act a tak. A že prostě to opisuje těma slovama. Takže obě strany, to je vtipný, jak pro palestinská, tak pro izraelská. Nevěří BBC, co si myslí, že jede pro druhou stranu. To je jako... Možná, že ale to teda znamená, že BBC je tentokrát objektivní teda. To bych se jí možná asi i skoro zastala. Já tady půjdu trošku do nějaké vedlejší ulice. Tak. Jinak situace je tady taková, že... Zatím to vypadá, že je asi relativně bezpečno, že se to trochu vyklidnilo. A nebo to má policie a já nevím kdo, ale pod kontrolou, bojím se říct kdo. Chci říct tajné služby, ale nevím, můžu si to slovo i můžu říct. Zajímavý teda je ještě, že třeba se, představte si, nejen, že se hlavně londýnská společnost je rozdělená samozřejmě, a tady je asi víc palestinská. A co je jako absurdní, je, že se normálně pohádali vlastně i Židi sami mezi sebou.
teď kvůli tomu tady londýnští tady zdejší. A to prostě z toho důvodu, že přesto, že je Labour Party, což je teda levicová strana, která je propalestinská, takzvaně až vlastně antisemická, samozřejmě, má na sobě nálepku, když se z toho snaží očistit teď už delší dobu. Tak ono to vzniklo totiž, když to převzali vlastně marxisti od Jazzy, potom on přišel k moci vlastně 2015 byly volby a Ed Miliband, který vedl tuhle tu stranu, to je ta strana, kde se mávalo těma vlajčkama, jak se vám dávala na Twitter těma palestinskýma. Tak on, když Ed Miliband byl právě Žid a on to vedl vlastně do voleb 2015, který ale vlastně prohrál, oni je prohráli a oni potom to vystřídali Jazzou, Jeremy Corbynem. A právě to ovládlo tu stranu celý tohle to marxistický a zároveň velmi antisemický křídlo, který právě je velmi propalestinský. A pozor, vy co si myslíte, že to je otázka muslimů, není to jenom tak, tam vidíte i řadu lidí bílé pleti, kteří jsou proto ten pán, který se rozčloval, byl na straně Palestiny, tak my taky, co s ním teď vlastně mám ten rozhovor, ten je taky vlastně bílé pleti. To není to úplně jenom tak jednoznačný, pozor. No a vím, že hodně lidí, a oni potom vlastně začali perzekuovat a šikanovat vlastně Židy ve straně Labour Party a z toho vlastně potom vzniklo, jsou tam jako výpovědi, to si můžete normálně přečíst v médiích zpětně, když se zalistujete, tak z toho to vzniklo, to nebylo jenom na základě těch vlaječek, jo. Takže ten konflikt tady je takový jako, není to úplně jako prostě dobrý a tady jde se mnou nějaký pan, jeho pořád se pívá nechtění. Takže vlastně přemýšlím, jak popsat ty nálady. Jo. Trošku se to uklidnilo po té divočině, kdy oni oslavovali, teda ty palestinští přívrženci oslavovali na ulicích, ale není to tady mimochodem nic zvláštního, to že se tady vyrojí vždycky palestinská vlajka, to se tady vždycky dělalo. Kdykoliv jsme měli třeba různý nějaký, nebo kolem Brexitu, když se protestovalo kolem Brexitu, tak tam vždycky přijeli. Tady prakticky, kromě izraelské ambasády, která vždycky byla velmi chráněna a je chráněna, tak prostě tak nevidíte prostě izraelský vlajky. Jako v Česku, když chcete, tak si můžete vyvěsit, je to bezpečný tady prakticky, ne? A jediný moment, kdy si vzpomínám, kdy opravdu vzali, takovým zvláštním způsobem vytáhla izraelská vlajka, tak to bylo paradoxně, když přijel Donald Trump, to bylo podruhý, jak přijel už jako prezident oficiálně, na oficiální návštěvě ke královně, protože ho poprvé přijal, to byly proti němu ty průvody, to nemohl být ani v Londýně. A podruhý, když už přijel, tak jeho příznivci vytáhli právě, nevím, on má tady fan klub Donalda Trumpa. Oni vytáhli tu velkou izraelskou vlajku a nosili ve Westminsteru a tam se setkali právě s těma propalestinskýma, kterých bylo hafo a daleko víc. A tam musela zasahovat policie, protože tam se vlastně jako relativně skoro bych řekla porvali. Což jsem vlastně natáčela taky a bylo to teda jako drsný. Takže já myslím, že tady už si nikdo jako naposled teda řekněme za Donalda Trumpa. To bylo jediný, kdy se cítili ty lidi jako jistých knaplecích, že si to tady můžou dovolit vytáhnout, takže asi tak. Čili taková situace tady je. Nicméně, jak vidíte, tak nikoho tady zatím nevraždí. Doufejme, že to tak zůstane. Já jsem si koupila svoji kalvu. Tady kalvíčku. Ňami, ňami. Tu si dám. Pak nějaký dobrý sušenčičky. A tak. A hotovo. Ňami. Takže nákup mám. Zkontrolovala jsem si. Zatím je to v cajku. Tak a můžeme pokračovat. To je tak nějak taková jako rychlovka, no. Takže jo, a ty, jo, proč oni se ještě, já sama neřekla, proč se londýnský židi mezi sebou pohádali. Protože ona přece jenom jaký zůstala část, třeba Chugr nebo tak, je vlastně bohatý. Podnikatelé jsou součástí Labour Party. Takže oni se, ona totiž konzervativní politička, která chce kandidovat na starostku Londýna, tak ona začala právě kritizovat Sadia Khana za nedostatek opatření. To bylo kvůli tomu, jak Golden Green, což je tady kousek od Brent Cross, kde jsem teďko,
takže to je celá oblast, tak oni vlastně, oni tam, že jo, rozbili třeba ten obchod, což fakt působilo jak křišťálová noc. Vypadá to, že se zabránilo pokračování, no. Takže asi se to jakoby nějakým způsobem vede, těžko říct. Když jdu kolem auta plného dětí a ty jsou úplně na mě koukali hrozně vykoleně, co vyděsilo. Takže se jsem zapomněla. Jo, a prostě si to, je fakt, že si to trochu politicky přibarvila. Takže ona, politicky přibarvila, vzala si to jako politickou mlátičku. Na druhou stranu já jsem vzala něco podobného jako politickou mlátičku na Evropskou unii, aby zastavila palestinský výpalný, který jim posílají z peněz vlastně vás všech. Good luck. No a co jsem to chtěla? Jo. Je tady nějaký přestříkaný nápis. Tím pádem oni to začali vytýkat, hned se na ní vrhla party a jeden z londýnských židovských rabínů, židovský rabín, to je výborný, jaký jiný než židovský, jeden z rabínů, londýnských rabínů, protože samozřejmě jich je hodně, protože tady je několik těch obcí mnoho. Mimochodem, nezapomeňte, pozor, v Kingstonu jsou ostravští židé, nezapomeňte na ně. Oni teda nemluví česky, jenom anglicky, německy max, a to ještě ta starší generace, ale jsou to židé, kteří uprchli z Ostravy. Ostravy sem uprchli po válce a zbudovali tu, vlastně k ním, tu obec. No prostě. Takže je tady spousta rabínů a ten jeden například právě se na ní vrhl a začali se hádat a řekl, že ať to neto a že on je jako kamarád Sadia Khana. Takže není to, chtěla jsem vám jenom říct, že to není jako to, že by tady Židi byli jenom jakoby nějakou úplně malou perzekovanou skupinkou. Já si myslím, že oni mají občanství tady v Londýně všechny pozice a vypadá to, že se o sebe umí postarat. Čekla jsem to a ještě teďko pošlu nějaké žádosti o rozhovory a tak, ale já jsem původně jsem si řekla, že udělám nějaký rozhovory takhle, jako jenom, že oni jsou tady povětšinou děti. Jak zrovna jsem vyrazila v takový čas, že teď je odpoledne, teď to, točím to ve čtvrtek odpoledne večer. Takže tak. Ale no a všichni nějak chodí k práci, děcka přišli akorát ze školy a tak. Takže je to takový, no. No nic, takže já budu končit, to je jenom takový malý report, že snad se to dá dokupy. Já se teda přiznám, že trochu, myslím, podezírám Piráty. Pany. To zase jsem potkala stejného pána, který jsem musím vypadat, kde byl, který tady chodí a natáčí si. Což je vlastně pravda. To ani nemám čím odůvodnit. No. Co musím smát? Já už ani nevím, co jsem řekla teď, jak mi to vypadlo. No. To je jako hrozný. Vždycky, když by natáčím takhle venku, tak je to hrozný, jak člověka rozstylují různé věci, takže se na to tolik nesoustředí, jako když prostě normálně v klidu si zapnu doma kameru a jedu. Tak jo. No a teď vím, že jsem něco ještě nedopověděla, což je blbý nedokončit to, ale já nejsi vzpomenu, tak. Já teď mluvím a přitom si vzpomínám, co jsem chtěla říct, jo, jen tak by the way, jo, ale mi to nebere. No, už jsem stejně končila, ještě tak to dořeknu příště. Takže, už mi to skoro nabíhá. Jo, jenom jsem chtěla říct, že si myslím, že Evropská unie možná, že ty, jak to hezky zastavila, to bylo super, jak to, ten komisař to udělal dobře, konečně jsem mohla za něco pochválit komisaře Evropské unie, jak stopli ty peníze pro Palestinu. Tak já, a potom je zase obnovili asi za 3 hodiny, když na ně zatlačili, že jo, ty země. Já si totiž myslím, je fakt, že mě napadlo, že oni to možná dělají kvůli tomu, kvůli takzvané bezpečnosti, protože oni chtějí zřejmě zase zabránit teroristickým útokům, protože já se obávám, já si myslím, že dokud bude Hamas relativně mít pocit, že vítězí, tak což je teda hodně relativní věc, když vidíme to peklo v Gaze. Ale
ale čím to bude pokračovat, tak oni oni teď mají jakoby svý starosti, ale mají opravdu jako poměrně velkou síť příznivců všude po Evropě. A je fakt, že já nechci zažít to, co jsem zažila v roce 2017. Teď, jak tady hořelo vlastně Luton, to letiště, tak jako musím říct, že první úplně, a co jsme se shodli se všema, že první nás všechny napadlo, že to by nějaký teroristický útok. Pak jsme si oddechli, že to je jenom auto. Takže se pať pámu za ty dary, že hořeli jenom auto. No jo, a onyx hořelo 1000, jako. Že to žádná sranda není, takže taky nic, jo. No, tak. Ježišmarja, jsem se tady ztratila, přijít k metru. No. Takže, ale jinak vidíte, že tady je takový klídek a ticho, ale on tady nežijou jenom Židi, ale samozřejmě i další jako lidé, to není jenom jako uzavřený ghetto. Takže berme to, uvidíme no, prostě jak, co se z toho vyklube, no, takže ono je to možná asi taky opravdu jako security money pro naši bezpečnost, toto se posílá teď Palestině, tak uvidíme. Jestli to zafunguje a jestli mají nějaký plán, jakože navenek jim posíláme teda peníze, ale a vypadá to, že jsme jich přátelé, ale zároveň posíláme Izraeli jinou pomoc a tu posíláme tajně. Jestli to dělají takhle, budiš. Protože je fakt, že jestli oni to tam celý srovnají se zemí tu Gazu. A ty peníze, co se potom posílají Palestincům, tak si za to Izraelité znova celou Gazu postaví a nastěhují tam svoje lidi. Nechci tím nic říct, ale jestli je tohle skrytý plán, tak je to teda geniální hra. Ale asi se naserou kvůli tomu potom levičáci, až to zjiští. I nám pravičákům to bude dát, bude těžký, abychom to zkousli, ale asi tam ta situace už k tomu šla, nevím, takový, něco tam prostě jsem teď hodila takhle do éteru. Uvidíme, jak to skončí, protože takhle si to vysvětlila, nevím, jak si to jinak vysvětlit, jo. Protože já si to nechci vysvětlovat tím, že vyhrávají psychopatický levičáci, kteří posílají peníze teroristům, jo, jakože v Unii. Doufám, že tam přece jenom pár pořád normálních lidí je, takže se to snažím vysvětlit si tím. No nic, to je všecko. A tím pádem budu končit. Pokud jsem něco nedořekla, tak to ještě vlastně potom řeknu jinak. A tím končím. Mějte se hezky, hezký den vás zdraví Janina z Londýna.